Rádi bychom malý, útulný bungalov někde v Pardubicích. Ideálně u lesa, za městem. Samozřejmě, není ti problém. Několik variant podle vašich kritérií. Konec konců, pojďte se na to podívat. Výhodou této nemovitosti ovšem je, že se jedná o několik bungalovů na sobě. Ovšem, za jednu cenu. Bungalov je komplet cihlový, což je konec konců i docela vidět. Zeleň? A není problém. Vysadíme. A s ním jsme vysadili. Další nespornou výhodou je, že kuchyň má vlastní pekárnu. I mlýnek. Mlýnek? Na co? Paninko, tam můžete mlít 9:30. Málo zeleně? Není problém. Kluci, hoďte nám sem ještě 20 smrky. Máte děti? 3 děti? No výborně. Tady se vyblbnou. To uvidíte. No tady je taková věc. No, pojď. Jo, a tady leď. Kuzovka. Máme, není problém. Jedu! Raj pro děti, tohleto. Počkejte, až vám ukážeme žlábky. A máte balkón? No jistě. Balkón se dá v případě potřeby osadit muškáty.